já teď stojím v takovém pokoji, kde dva kluci napadli takovýho... Napadli takovýho pejska, písek je strašně hodný, je to ještě štění, takže to nerozuměl. Oni neumějí se štěkat, prostě to neumějí. Já mám vši, to si nevšimujte, já mám dát vši. Kecám. Pojďte za mnou, pojďte za mnou. Tam je bracha, který čumí tak hrozně. Pojď, pojďte za mnou. Já ty tím jednou zabiju, pojďte za mnou. Pojďte za mnou, kamerníku. To by vás. Hele, chcete koupit taky pistole? Kamerníku, dávaj si to s tou kamerou. Tak, tady to je. Já vím, že babička nevím, že... Až se napiju! A vejte se zády! Hej! Dáme si kafe. Tak jdem. Půjdem k kafu. Nebo byla teď odpovědná, protože to musím... Bo? No. To je...